Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na osmičkovýho lighta na svým týru. Ale kámo, já co jsem takhle jenom jako brouzdal a koukal jsem, kde co je, co bych jako dobrýho nahrál, tak najednou se jako zjevilo tohle. A já jsem si říkal, jakože cože? Jak něco takového prostě s lightem můžeš udělat? Takže myslím si, že je na co se koukat a zhůru do toho, no. Tak, za náma ale pozor, pro nás jde nás Even, který naštěstí nás neproví, my ho teda netrefujeme, má jednu venku, pojď, tady jsme na něj jako připravený, no ani tu druhou nás neprovil, tak buďme neskutečně rádi, až teda ta třetí tam nějakým způsobem prošla, ale teď jsou tam výborně se zápalem, pohoď, grilovačka, pravda samozřejmě jako nabíjí a je úplně jako mimo. Myslím si, že ten Even jsem absolutně jako neměl jet v pozici, kdy už byl jako že druhej. Tak tady vlastně neměl co dělat. Každopádně, OK, měli jsme šestičku, že nás vlastně dvakrát neprobil do zadku, ale pozor, on Even nemá úplně prostě jako dobrý dělo. Nicméně, jsme v pozici, kdy můžeme tady šikanovat ty pod náma. A takže to je samozřejmě jako skvělá práce, jako OK. Panther 2, i když samozřejmě jako nějakým způsobem na nás jako může čím je, tak tady jenom píkujeme. Podívej se, jak ho prostě rozebíráme na součástky, skvělá práce. Jenomže bohužel tohle to prostě miluju, že jo, Fred prostě jako na ránu. Tady jsme zkusili teda blandíka, Fred asi už se nejspíš pohnul, těžko samozřejmě říct. Ale vtipný je, že ho celou dobu drtíš, celou dobu ho prostě drtíš a pak prostě nic. Tak tady je nazdár, kámo. Počkej, jak moc máš jako elevaci s tou škodovkou? Ono vypadá to, že možná i jo, že jo? Vypadá to, že i jo, takže asi tam určitě jako píkovat nechcem. No, čumí na nás, není to úplně jako košer. To, co bychom tady potřebovali, možná, ale tamhle sůčko ne. Tak ani sůčko jsme tu chvíli nestihli. Potřebujeme, aby samozřejmě Renegade ho začal oxidovat, aby se na ně otočil a my zase mohli ho v klidu. No, tohle, to je přesně ono. To je přesně on, čo, nazár. Tak, buď to bude muset frajer najet na to Renegida, protože ve chvíli, kdy takhle jako zůstane stát, tak tady si ho prostě budeme pádat úplně jako neskutečně. Panther 2, pozor s těma pár hápkama, který jsme mu tam nechali, tak měl zálusk s AP-setkem nás tady jako nakrmit, ale nepovedlo se mu to. Takže easy. Hele, máme tam už přes 2000 damage a jdeme dál šikanovat prostě, tentokrát jsme si našli cíl v podobě TS5. A tady vidíte, že se snažíme přes to zadní kolečko, bohužel tahle rána se úplně jako nepovedla, tak zkusíme další. Jako dáváme mu trčíno, ale bez damage, což je docela jako vtipný. Takže nakonec samozřejmě jdeme mezi půlky, tam to se bude procházet, když už ho teda nemůžeme úplně jako sypat. Možná bych mu dal zkusit znova pásy, aby nám úplně jako neujel, ale... Hele, parádička. Já jsem vlastně neřekl vůbec nic tomu dělu, ale když je takhle něco stojí, tak je to vlastně famózní. Tak máme ta 180 alfu, jo, jsem vám jako chtěl tady jako říct, na kterou jsem úplně jako zapomněl, ty vole chudák. Prostě ho tam farmí, úplně neskutečně. Téměř kámo 3500 damage, 3500 damage za 3 minuty práce s lightem. To se prostě jako málo kdy ví, ale pozor, já miluju. Já, samozřejmě light je od toho dobrý light, když jako umí spotovat a tak dále. Ale když dobrý light umí i jako dobře nafarmit, to prostě jako miluju. Tak, výborně, další práce a další Panther, to by musím říct, ale že to LTčko docela slušně jako cinká, protože jako fajný, fajnový. I když tady jako slušně jako rozbíráme, máme na účtu už 4000 damage, tak to stejně není úplně jako žádná hitparáda, protože nenže teda pro... Nice, skvěle, skvěle. Nakonec jsme teda toho Panthera popravili. Tak tady hledáme nějaký úhel, možná na tu T103. Nicméně, prohráváme teda o dva stroje a prohráváme docela do zápek, když se na to podíváš, jo. Tak jdem to tady prudnout, bohužel Ferrer už nám docela slušně jako zajel. Takže dost nepříjemný. Ale hele, mrkneme, nesvítil Škorpion, nesvítila S1. Nesvítil Guard ještě, to jsou samozřejmě, ale máme stále zálusk podrážit ze zhora to Progetto, anebo samozřejmě tu 103. Určitě v tuto chvíli se tady nechceš úplně, vole čum, výšlapek hovado, jo. Kamaráde, tady už je to o tom nasadit plynový masky, ty vole. Ale. Nazdár. Skvělé. Takovou elevaci. OK, dobře, tak takovouhle elevaci máš. Pohodička. Tady nevím, jestli bylo úplně jako... To,
dostat tyhle ty dvě, nebo minimálně tu druhou ránu bylo úplně, za mě úplně jako zbytečný. Jako najíždí tam, pojď ale kusy prdele, yes! A MBTčko nakonec dodělává, skvěle. Ale jako dostat tyhle ty dvě rány podle mě byly totálně, totálně zbytečný. Já půjdu, že už teď máme docela slušně jako na farmeno. Slušný pásy, ty vole. Odpružený úplně teďka jako nebylo košer, to jsme potřebovali. No a v tuhle chvíli už se objevil ta gár. OK, parádička, je tam, mají taky ještě teda jen živýho toho lighta. Tak je to LTčko. Tak, gár pushuje, náš gár volá o pomoc. A my už se samozřejmě jako přibližujeme na pozici, ale, sůčko. Další, zkusili jsme rychlou ranu do té 122, ale bohužel ta rána nebyla tak rychlá a svítíme. Kamaráde, začíná se to dost komplikovat, hodně. Tak, tady pohodička, možná hečko, co? Možná hečko bychom mohli zkusit, svítíme, nechceš úplně dostat prostě od toho sůčka, takže pojď sem. Zároveň teda kontrolujeme tu 122, potřebujeme, aby ten guard se nějakým způsobem poradil s tou 122. Pojď, tady krásně píkujeme, výborně, sůčko nás neprobíjí, takže paráda, guard si poradil s tou 122. To potřebujeme, sůčko se otáčí rychle a snaží se samozřejmě pláchnout, ale tomu my nemůžeme prostě úplně dovolit, takže vidíte, že pomaličku, polehoučku, jenom prostě ať vidí jenom kousíček a díky samozřejmě našemu brutálnímu DPMku tady jako rozebíráme. Za náma se zjevuje ten light, takže dobrý, první ranu nás neprobil, nebo respektive netrefil, takže skvělý, ani druhá rána mu úplně jako nevyšla, takže pojď třetí rána zápal, grilovačka von Fredmatra asi, a pojď nakonec teda pomáhá, guard, yes. Tady jsme měli neskutečný štěstí, že jich light to úplně zahrál nejhůř jak moh, parádička, protože tou první ranou nás vůbec netrefil, pak nás zase netrefil, my jsme tam měli zápal, jestli měl hbitý prsty, anebo tam měl, to se mi vypadá, že tam měl ne úplně jako hbitý prsty, tady zkusíme další ranu, víte, že jsme jako hr po té damage, takže jako skvělý, máme tam 6000 damage, 3 kilíčky. Není to něco fantastického, kamaráde, prostě s osmičkovým lightem. Mně to přijde jako až jako neuvěřitelný. Pozor, stále jak nasvítilo Gčko a S1, jo, na to se musíme. Dobrý den, takže S1. Teď zkusíme samozřejmě. Bohužel tahle rána úplně jako nevyšla. Tohle velice nebezpečný. Tak to si děláš pardon, kámo, co se teďka stalo? Výborně. Tak vidíte, že tam hned teda vracíme. Nice, výborně, pomáhá nám tady kolegové. Hečko mu tam posíláme za necelý 3 klíčka. Pojď, ještě tam máme jedno v záloze, další paráda. Pár hápek, potom utočíme samozřejmě, bude se nás zkusit ramnout. A nakonec se o nás ramnul, on o nás. Tak teď mám, co se tady děje, kámo, co se tady děje, já jsem ti říkal na začátku této hry, že budeš koukat úplně jako neskutečně, co se tady prostě jako děje, guard posílá další, nechává za tři, my tady necháváme dotáhnout bůček, tý 103, výborná prácička, sůčko, který možná po nás je třeba těžko říct, netrefili jsme úplně, port za pár hápek, zkusíme dodělat, díky našemu DPM, pojď sem, výborně, 6. klíček je tam, 6800 damage. Jako řekni mi, jestli jste něco takového za poslední dobu prostě jako viděli. Jako to, co se tady děje, to, co mu RNG přeje, to, co odsinkal, jako WTF, kde se tohle bere, kde se normálně tohle bere, kámo, nechápu. Samozřejmě jako fantastický, jo, a výborně se na to kouká, je to vzrušo, mám stojáka, jako, ale ty vole. Ale, opatrně. No, skvěle, guard ho nakouřil. No, otočil se nám dítíčkem a to tady jako potřebujeme, takže první rána kapitána. Ne. Počkáme si, v klidíku si počkáme, on si guard zase jako v klidu přebije a nakouří ho do tobučku. Jo, bude to tak, 455, dámy a pánové, poprvé, po druhý a zasunul vám, takže tady samozřejmě pík na věž, dobrý den. Tak, ten guard už zase jako vidíme nebo nevidíme? Osim gardem, výborně gard, ty vole role jako svině, kámo. A jako my se snažíme, výborně, poslední ranou, vole, kopulička, vole, S1, paráda, 7. klíček, přes 7000 damage. Prostě tahle hra, kamaráde, zase ve mně vyvolala úplně jako nadšení, co v této hře jde způsobit, urobit. Neuvěřitelná práce. A týpek věděl. A klobouček dolů. Jona, nejsem nadšený. Napiš do komentáře, jestli jsi nadšený. Dělej, teď to tam napiš. Protože tohle fakt bylo jako, za mě peckový. Screeny vám samozřejmě hodím, mějte se fanfárově, budu se na vás zase těšit u dalšího komentovaného replaye, po případě streamu. Tak zatím, čejo.